Vítáme vás, jednu opravdu srdečně vítáme vás. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, milé děti. Já vás srdečně zdravím jménem Trubacké školy Josefa Slementa, která působí při okresním mysliveckém spolku v Ostravě, který pořádá tuto výstavu trofejí a zároveň soutěž myslivost očima dětí. My jsme vám jako trubači přišli udělat takovou krátkou ukázku, s čím se tito myslivci můžou setkat i s hudbou a s nějakou mysliveckou kulturou. Tato kultura pochází až ze 17. století, kdy ji známe v podobě těchto nástrojů. Troufnete si někdo říct, jak se může jmenovat tento nástroj? Je to v podstatě lesní roh nebo předchůdce lesního rohu, protože lesní roh v současné době už má klapky, má strojivo, tady toto je v podstatě zatočená roura a všechny ty tóny na tyto nástroje využíváme pouze ty. Skladbou, kterou jsme zahájili, bylo Všeobecné vítání, které zkomponoval profesor inženýr Antonín Dyk v roce 1936 a tehdejší myslivecká jednota je přijala jako své oficiální hlaholi. Těchto hlaholů máme 10 a používáme je právě na honě, aby se myslivci mohli mezi sebou dorozumívat. Když začíná takový hon, tak myslivecký hospodář určí, co se bude lovit, jak se bude lovit, kolik bude lečí a trubači troubí začátek honu. Začínáme vesele, jako dobří přátelé, flintu sobě přichystej a na povely pozor dej. Odezní tato skladba, tak myslivci se odeberou do takzvaných lečí, prochází se různými remízkami, lesíkem nebo polem a samozřejmě i tu leč je potřeba nějak zahájit. Dnes se samozřejmě v době mobilních telefonů myslivci ujistí přes tento telefon, ovšem dříve to bylo tak, že trubači troubili signál počátek leče a trubači z druhé strany odpovídali, že signál slyšeli a leč může začít. Já poprosím trubače, aby šli do leče. Oni nám tuto leč zahájí a my budeme odpovídat, že jsme slyšeli. Tak my troubíme konec leče, který má text leč již je skončena, dejte flinty na ramena. Samozřejmě proběhne během dopoledne několik, ale myslivci si chtějí samozřejmě odpočinout, povykládat si zážitky z již probíhajícího lovu a proto troubíme náš nejoblíbenější signál s názvem Velká přestávka. Píme pivo s Bobkem, jsme bedrník, myslivec se střílet, ale také pít. Kuchařka čeká,
nechte všeho být.